آگو کی جائے حرام سنگ زندگی کی جائے بڑی برسنا ॐ नमो भगवते वासुदेवाय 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 Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya We're reading from the Bhagavad Gita as it is, from the 10th chapter entitled The Opulence of the Absolute, text number 10. Čteme z Bhagavad Gita takové, jaká je kapitola 10. Bohatství absolutního sloka 10. Ti samsatata yuktanam bhajatam pritipurvakam dadami buriyogam tam yenamam upayanti te. Translation. To those who are constantly devoted to serving me with love, I give the understanding by which they can come to me. Překlad. Těm, kteří jsou neustále oddáni láskyplné službě mě, dávám poznání, které jim umožní ke mně dospět. Purport. In this verse, the word buddhi yogam is very significant. You may remember that in the second chapter, the Lord, instructing Arjuna, said that he had spoken to him of many things and that he would instruct him in the way of buddhi yoga. Now buddhi yoga is explained. Buddhi yoga itself is action in Krishna consciousness. That is the highest intelligence. Buddhi means intelligence and yoga means mystic activities or mystic elevation. When one tries to go back home, back to Godhead, and takes fully to Krishna consciousness in devotional service, this action is called buddhi yoga. In other words, buddhi yoga is the process by which one gets out of the entanglement of this material world. The ultimate goal of progress is Krishna. People do not know this. Therefore, the association of devotees and a bona fide spiritual master are important. One should know that the goal is Krishna. And when the goal is assigned, then the path is slowly but progressively traversed and the ultimate goal is achieved. Význam. V tomto verši je důležité slovo buddhi yoga. V druhé kapitole pán řekl Arjunovi, že mu již vysvětlil mnoho věcí a že ho zasvětí do buddhi yogi. Zde je popsáno, buddhi yogou se rozumí jednání svědomím Kršny. To je nejvyšší úroveň inteligence. Buddhi znamená inteligence. A yoga znamená mystické činnosti, či mystický způsob pozvednutí se. Pokud se někdo snaží vrátit domů zpátky k Bohu a začne se plně věnovat rozvíjení vědomí Kršny na úrovni odané služby, jeho jednání se nazývá buddhi yoga. Je to tedy o proces, který umožňuje dostat se ze zapletení charakterizujícího tento hmotný svět. Konečným cílem je Kršna. Lidé to však nevědí a proto je pro každého důležitá společnost oddaný a pravého duchovního učitele. Všichni musí vědět, že cíl je Kršna a když mají cíl určen, mohou pomalu, ale jistě postupovat kupředu a nakonec ho dosáhnou. When a person knows the goal of life but is addicted to the fruits of activities, he's acting in karma yoga. When he knows that the goal is Krishna, but he takes pleasure in mental speculation to understand Krishna, he's acting in jnana yoga. And when he knows the goal and sees Krishna completely in Krishna consciousness and devotional service, he's acting in bhakti yoga or buddhi yoga, which is the complete yoga. This complete yoga is the highest perfectional stage of life. Pokud někdo zná cíl života, ale je poután k plodům činnosti, jedná na úrovni karma yoga. Když ví, že cílem je Kršna, ale rád se oddává myšlenkové spekulaci, pomocí které chce Kršnovi porozumět, jedná na úrovni jnana yoga. A zná-li cíl a hledá Kršnu, zcela na úrovni vědomí Kršny a oddané služby, pak provádí buddhi yoga, neboli bhakti yoga. Což je úplná yoga představující nejdokonalejší úroveň života.
A person may have a bona fide spiritual master, may be attached to a spiritual organization, but still, if he's not intelligent enough to make progress, then Krishna from within gives him instructions so that he may ultimately come to him without difficulty. The qualification is that a person always engages himself in Krishna consciousness and with love and devotion render all kinds of services. He should perform some sort of work for Krishna, and that work should be with love. If a devotee is not intelligent enough to make progress on the path of self-realization, but is sincere and devoted to the activities of devotional service, the Lord gives him a chance to make progress and ultimately attain him. Někdo může mít pravého duchovního učitele a hlásit se k duchovní organizaci, ale přesto nebýt natolik inteligentní, aby dosahoval pokroku. Ani to však není nepřekonatelná překážka. Tehdy ho Kršna vnitru vede, aby k němu mohla klec bez potíží dospět. Předpokladem je, že dotyčný neustále jedná vědom si Kršny a s láskou a oddaností vykonává nejrůznější služby. Měl by se věnovat nějaké práci pro Kršnu a tu konat s láskou. Pokud není oddaný dostatečně inteligentní, aby dosahoval pokroku na cestě seberealizace, ale je upřímný a odezdaný činnostem oddané služby, pán mu dává k pokroku příležitost a umožní mu, aby k němu nakonec dospěl. Tesam satate yuktanam bhajatam upiti purvagam dadami buri yogam tam yena mam upayantite. So Buddhi Yoga means to always glorify Krishna with love. Buddhi Yoga znamená neustále s láskou opěvat Krishna. Yara deke tara kaha Krishna upadesh amara gyaye guru hai tara desh. That whomever we meet, that we speak to them about Krishna. Kohokoliv potkáme, tak mu máme říct něco o Krishnovi. Sri Chaitanya Mahaprabhu, after he returned from Gaya, and had become a great devotee of the Lord. Když se Sri Chaitanya Mahaprabhu vrátil z Gaya, tak se stal velký oddaný pána. And when he resumed his normal teaching activities of Sanskrit grammar, he had a different way of explaining things. A když znovu obnovil své činnosti učení sanskritské gramatiky, tak to začal dělat jiným způsobem. Somehow or other he would explain every Sanskrit word in such a way that it would mean Krishna. Tak či onak vysvětloval každé sanskritské slovo určitým způsobem a vždycky to popisovalo Krishnu. We have dictionaries and dictionaries give extensive word meanings. Máme slovníky a tam jsou velice obsáhlé významy slov. But Sri Chaitanya Mahaprabhu expanded on these word meanings and somehow or other brought every word back to Krishna. Ale Sri Chaitanya vždycky expandoval ty významy těch slov a vždycky to nakonec skončilo toho, že to znamená Krishna. And he was such a brilliant scholar that he could do that actually. On byl tak úžasný učený, že to dokázal dělat. He was actually able to explain how every word means Krishna. Dostatečně schopen vysvětlit, že každé slovo znamená Krishna. By doing so, he also explained the true meaning of Vedic scripture. A když to dělal, tak vlastně zároveň i potvrzoval skutečný význam védských písem. That the purpose of all Vedic scripture is simply Krishna. Že cílem všech védských písem je jednoduše Krishna. Srila Rupa Goswami states that in the Bhakti Rasamrita Sindhu. Rupa Goswami tohle říká v Bhakti Rasamrita Sindhu. Srila Rupa Goswami says smartavyam satatam Vishnu vismartavyo na jatu sit. He said just like here tesam satata yuktanam, there it says vismartavyo, that one should always remember. Takže Rupa Goswami říká smartavyah satata Vishnu, stejně jako tady je řečeno satatam, to znamená neustále vzpomínat. Smartavyam satatam Vishnu, one should always remember the Supreme Lord. Neustále bychom měli vzpomínat na nejvyššího pána. And never forget him.
a nikdy na ně nezapomenout. And that is the purpose of all the injunctions of the Vedic scriptures. A tohle je cílem všech pokynů védských písem. In other words, one who is always remembering Krishna, he has understood. He has properly understood the truth. Jinými slovy, ten, kdo neustále vzpomíná na Kršnu, ten skutečně pochopil tu pravdu. Aham sarvasya pavavo mata sarvam pravartate iti mata bhajante mam buddhabhava samanvitaha. One who knows that I am the origin of all the spiritual and material worlds. Ten, kdo ví, že já jsem původcem všech hmotných i duchovních světů. He worships me with love. Ten mě uctívá s láskou. Then one has fully understood. Takový člověk skutečně to pochopil. Same here, bhajatam priti purvakam. A tady je ta stejná věc, bhajatam priti purvakam. That means that one must realize the scriptures after deep deliberation. To znamená, že osoba zrealizovala ty písma po té, kdy je hluboce promyslela. Thoroughly understanding who Krishna is. Skutečně pochopila důkladně, kdo je Krishna. Thoroughly understanding that Krishna is thoroughly wonderful. Důkladně pochopila, že Krishna je naprosto úžasný. That Krishna is unlimitedly merciful. Krishna je neomezeně milostivý. That somehow or other Krishna has made so many arrangements for us, the conditioned souls. Že Krishna udělal pro nás podmíněné duše tolik aranžmán. Srila Bhaktivinoda Thakur is explaining in his Chaitanya Sikshamrita how the pastimes of Krishna are on this planet are a particular arrangement by the Supreme Lord. Srila Bhaktivinoda Thakur vysvětluje v Chaitanya Sikshamrita, že všechny ty Krishnovy zábavy v tomto světě jsou určitým způsobem aranžmánem Krishny. He explains that Krishna again and again in the material world performs the same pastimes. On vysvětluje, že Krishna znovu a znovu v hmotném světě dělá ty stejné zábavy. And it says, and the reason is because the conditioning of the fallen souls is the same again and again in the material world. A důvodem je to, že to podmínění těch podmíněných duší v hmotném světě je neustále znovu a znovu stejné. And Krishna is dealing with different demons. A Krishna tam jedná s různými démony. And these demons, they represent a certain demoniac mentality. Ty démoni zastupují určitý druh démonské mentality, which is found all throughout the material world. Která je neustále přítomná v hmotném světě. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur likes to speak of Kamsa as a prototype. Bhaktisiddhanta Saraswati rád mluvil o Kamsovi jako prototypu. As a particular psychological makeup. Jako určitý psychologický druh podmínění. The Kamsa mentality. Kamsovská mentalita. A harsh mentality. Hrubá mentalita. In the 16th chapter of the Gita, harshness is described as a quality of the demoniac. V 16. kapitole Gity je hrubost popsána jako démonská vlastnost. And how demoniac qualities are within us. A jak ty démonské vlastnosti jsou v nás. And how little by little we become purified. A jak se pomalinku můžeme očistit. How first the Bhagavatam is taking away all inauspiciousness. Za prvé Bhagavatam odebírá všechno nepříznivé. That inauspiciousness means within us. A to nepříznivé, to znamená to, co je v nás. Otherwise, the Uttama Adhikari sees no inauspiciousness. Jinak Uttama Adhikari nevidí nic nepříznivé. He sees everything in this world is perfect. On vidí všechno v tomto světě jako dokonalé.
said, but how can you say everything in this world is perfect? There are so many terrible things going on. Jak můžete říct, že v tomto světě je všechno dokonalé? Tady se děje tolik strašných věcí. Yes, and all these terrible things are connected. Ano, ale všechny tyhle hrozné věci jsou spojené. One terrible thing is the reaction to another terrible thing. Jedna hrozná věc je jenom reakce na jinou hroznou věc. And behind it, there is the mercy of the Lord. A za tím vším je milost Pána. It's actually not terrible at all. Ve skutečnosti to vůbec není hrozné. Because all these so-called terrible things are actually like a medicine that is curing the living beings from the material disease. Protože všechny tyhle takzvané hrozné věci jsou jako medicína, která léčí ty podmíněné duše. Therefore, the Uttama Adhikari sees there's nothing wrong in this world. Proto Uttama Adhikari vidí to tak, že v tomto světě není nic špatného. It's all a perfect arrangement. To všechno dokonalé aranžma. And he is just absorbed in worshiping Krishna. A on je jenom ponořený v uctívání Krishna. And he knows every yeyatamam prapadyante tamstateva bhajami aham. Everyone is walking my path, Krishna says. A on ví, že yeyatamam prapadyante, Krishna říká, všichni jdou mojí cestou. And as they surrender unto me, I reward them accordingly. A tak, jak se mi odezdávají, já se jim odměňuji. And so the Uttama Adhikari is deeply absorbed in just remembering and glorifying Krishna. Tímto způsobem Uttama Adhikari jenom ponořen v opěvování a vzpomínání na Krishna. That is the perfection in life. To je dokonalost života. That is being sober. Takže tohle znamená být střízlivý. We are influenced by the illusory energy. A my jsme pod vlivem iluzorní energie. And because of the illusory energy, we take many things serious that are not serious at all. A kvůli iluzorní energii bereme mnoho věcí vážně, které vůbec vážné nejsou. Because of Maya, we get excited. Kvůli Máji jsme někdy vzrušeni. Because of Maya, we want so many things. Kvůli Máji chceme tolik věcí. Because of Maya, some things look good. Kvůli Máji něco vypadá dobře. So gradually, as we are becoming purified, only Krishna looks good. A postupně, jak se očišťujeme, tak dobře začíná vypadat pouze Krishna. And in this way, one should become nirapeksha, aloof. Tímto způsobem bychom se měli stát nirapeksha, být jakoby nad tím. Aloof from this world. Mimo tento svět. So when Sri Chaitanya Mahaprabhu had become a devotee after his visit to Gaya, he was immediately an extraordinary devotee. Takže když se Chaitanya Mahaprabhu stal oddaným po návratu z Gaji, tak okamžitě byl výjimečný oddaný. He was explaining every Sanskrit word, its root meaning was Krishna. Každé sanskritské slovo vysvětloval tak, že jeho kořenem je Krishna. And then when he heard a Brahmana reciting Srimad Bhagavatam, then he became completely beyond himself. A jednou, když slyšel Brahmanu, jak recituje Srimad Bhagavatam, tak byl úplně bez sebe. He asked that Brahmana, continue to speak, more. Požádal toho Brahmanu, prosím, pokračuj, mluv dál. He fell on the ground as he heard the Bhagavatam being recited. Spadnul na zem, když slyšel tu recitaci Bhagavatam. So that is mature Krishna consciousness. Tak tohle je zralé vědomí Krishny. We have just begun. My jsme jenom začali. We have just started to follow the external things. Jsme jenom začali následovat ty vnější věci. It said Rupa Goswami explains devotional service exists
in three categories. Prabhupada Goswami vysvětluje, že oddaná služba je ve třech kategoriích. Sadhana bhakti, bhava bhakti and prema bhakti. Sadhana bhakti, bhava bhakti a prema bhakti. And we have just taken up sadhana bhakti, devotional service in practice. My jsme právě přijali sadhana bhakti, oddanou službu v praxi. And even that not so seriously. Ani to neděláme moc vážně. Even there we easily get compromised. I tam často děláme kompromisy. Still, even at that stage, devotional service is very powerful. Přesto i na této úrovni oddaná služba je velmi mocná. Even in this beginning stage of practice, devotional service is still becoming the priority in our life. I na tomto počátečním stupni oddaná služba je prioritou v našem životě. And we still begin to see everything from the Krishna perspective. A my začínáme vidět všechno z perspektivy Krishny. So then in Bhava Bhakti, there is Sandra Nanda Visesha. Then the devotional service is becoming a very dense experience of bliss. Potom na úrovni Bhava Bhakti oddaná služba se stane Sandra Nanda Visesha na velice hustý zážitek blaženosti. Anyway, that is theoretical for us. No, to je pro nás teoretické. But still, we keep on hearing about Krishna. Přesto my pokračujeme v naslouchání o Krishnovi. And that in itself is very powerful. A to samo o sobě je velmi mocné. I was recently in Australia, and there was a Prabhupada disciple who was very ill and about to leave his body. Nedávno jsem byl v Austrálii, tam byl Prabhupádu žák, který byl velmi nemocný a připravoval se opustit tělo. And he just left now in the last few days. A před pár dny právě opustil tělo. And I met him a few weeks ago. A před pár týdny jsem ho potkal. And he was completely fearless. A on byl úplně beze strachu. He was really not afraid of death. On se opravdu nebál smrti. And that was something. A to bylo něco. You know, you actually meet someone and it's like the doctors have given him up and he's just, he was in good spirits. Když se potkáte s někým, nad kým doktoři zlomili hůl, a on byl ve velmi dobré náladě. And he was not worried. A vůbec se nebál. Now one might say, well, yes, but maybe he was not in Krishna prem. Můžete říct dobrá, ale možná on neměl Krishna prem. No, maybe he was not. Maybe that is a big thing, Krishna prem. Možná nebyl. To je velká věc, Krishna prema. Was he in bhava? I don't know if he was in bhava. Byl na úrovni bhavy? Já nevím, jestli byl na úrovni bhavy. I think his qualification was that he was simple. Já myslím, že jeho kvalifikací bylo, že on byl jednoduchý. And that he just simply gave his life to devotional service. Že on prostě jenom odevzdal svůj život oddané službě. And that he didn't do anything else. A že nedělal nic jiného. Is not a great famous devotee. Není to velký slavný oddaný. But he was just doing devotional service. Prostě on dělal oddanou službu. And he was a serious devotee. Byl to vážný oddaný.
who just did his best to chant his 16 rounds minimum, to follow the four regulative principles. Simple things. Který se jenom snažil, který uměl šetovat svých 16 kol, dodržovat 4 zásady. Jednoduché věc. But because of those simple things, his life didn't get complex. Ale díky těmto jednoduchým věcem, jeho život se nestal složitým. If we have this desire and that desire and then this relationship, trying to satisfy that desire, but then it didn't work, and then we try another relationship to satisfy that desire, and then that doesn't work, and then people really hate us for so many things that took place. Když máme tuhle touhu a tamtu touhu a potom máme tenhle vztah, pokoušíme se tu touhu uspokojit, nefunguje to, pak jiný vztah a pak se to velmi komplikuje a lidé nás nenávidí za určité věci. If we made money in dishonest ways, když jsme si vydělávali peníze nepoctivě, if we try to manipulate to have positions of control and power, když jsme se pokoušeli manipulovat, abychom byli v pozicích moci. All these things leave seeds of confusion in our heart. Všechny tyto věci zanechávají stopy zmatení v našem srdci. All these things will separate us from Krishna. Všechny tyto věci nás oddělují od Krishny. And in the course of life, so many things come up. A v průběhu života tolik věcí se objeví. We can see, when people are young, many join and they are like brahmacharis, brahmacharinis. Můžeme vidět, že když lidé jsou mladí, tak se připojí, jsou brahmacháry, brahmacharini. That's very simple. To je velmi jednoduché. Because in brahmachari or brahmacharini life there is no separate agenda. Že v brahmacháry nebo brahmacharini životě není žádný jiný zájem. Then everything, all service is to be offered to Krishna. Veškerá služba, všechno se jenom nabízí Krishnovi. It's not the question how much for Krishna, how much for me. Je tu otázka tolik pro Krishnu a tolik pro mě. But in Grihastha Ashram it is okay, so much for Krishna, so much for me. Ale v Grihastha Ashramu to je tolik pro Krishnu, tolik pro mě. Two hands. Jsou tam dvě ruce. One for Krishna, one for me. Jedna pro Krishna, jedna pro mě. It has to be. Musí to tak být. For the children. Pro děti. We have to take care of them. Musíme se o ně starat. Yes. So like this, that brings... That's all right. To je v pořádku. But it brings so many complexities. Ale přináší to spousta složitostí. So if one can be simple, jestli můžete být jednodušší, that is the best. To je nejlepší. This devotee was a grihastha. No, tenhle odaný on byl grihastha. But he stayed simple enough. Zůstal jednoduchý dostatečně. Not to be afraid. Aby se nebál. So it meant he must have been following. To znamená, že on musel následovat. For many years he must have been following. Po mnoho let to musel následovat. Then one can be fearless. Pak můžete být bez strachu. So, in other words, at this point in time, we are hearing about great devotees like Chaitanya Mahaprabhu and his associates. Jinými slovy, v této době nasloucháme o velkých oddaných, jako je Chaitanya Mahaprabhu a jeho společníci. And they have the greatest symptoms of ecstasy and love of God. Oni mají ty největší symptomy extáze a lásky k Bohu. But we don't. Ale my je nemáme. But still, we have our own world. A přesto máme náš vlastní svět. And in that world there are many blessings. V tom světě je mnoho požehnání.
And these blessings are very powerful. Ta požehnání jsou velmi mocná. And ultimately enough. A nakonec jsou tak mocná. Enough to remember Krishna at the end. Aby jsme byli schopni vzpomínat na Krishnu na konci. Enough to be promoted to the spiritual world. Až dostatečně, aby jsme byli povzneseni do duchovního světa. If we simply remember Krishna. Když budeme jednoduše vzpomínat na Krishnu. So if we simply serve Krishna. Když jednoduše sloužíme Krishnovi. And we simply chant Krishna's name. Jednoduše zpíváme Krishnova jména. And we simply read about Krishna. Jednoduše čteme o Krishnovi. And we do all these simple things. A všechny ty jednoduché věci děláme. And you simply do some devotional service. Jednoduše děláme nějakou oddanou službu. Then at the end we will simply remember Krishna. Potom na konci budeme jednoduše vzpomínat na Krishna. And in that way spiritual life is very simple. A tímto způsobem duchovní život je velmi jednoduchý. Yeah. Then. So this tesam satte yuktanam bhajatam piti purvakam is a simple formula. Takže tohleto tešam satte yuktanam bhajatam piti purvakam, to je jednoduchá formula. Somehow or other to glorify Krishna. Tak či onak opěvat Krishna. More is not needed. Nic víc není potřeba. Read a little bit about Krishna. Trochu něco číst o Krishnovi. Speak a bit about Krishna. Trochu mluvit o Krishnovi. About devotional service. A o oddané službě. And everything will become auspicious. To všechno se stane příznivým. And all the good results will come. A přijdou všechny dobré výsledky. Yeah. Earlier on, I was seeing upstairs, I was seeing the fruits that one gets from reading the Bhagavatam. Vyhledal jsem plody, které získáme, když čteme Bhagavata. It is said that when we read a particular scripture, then there is the phala sruti. Je řečeno, že když čteme určitý druh písma, tak z toho pochází určitý druh phala sruti. The fruits of what has been heard. Neboli plody toho, co jsme naslouchali. Sometimes there's a pastime and it says that if you hear this, then you will not take birth again in this material world. Things like that. Třeba o nějaké zábavě je řečeno, že když to posloucháte, tak se už nenarodíte v tom světě a tak. So it said there are seven phala srutis, seven blessings for those who hear the Bhagavatam. Takže je řečeno, že pro ty, kdo naslouchají Bhagavatam, je sedm plodů naslouchání phala sruti. The first one is inauspiciousness is destroyed. První je, že vše nepříznivé je zničeno. O Brahmanas, I have thus described to you the glories of the Supreme Lord Vasudev, whose extraordinary activities are most worthy of glorification. This narration destroys all that is inauspicious. O Brahmanové, právě jsem vám popsal to vyprávění o nejvyšší pánu Kršnovi, které ničí vše nepříznivé. Then it is said the next result is that one is purified. Potom druhý výsledek je, že se očistíme. One who with undeviating attention constantly recites this literature. Ten, kdo s neodchylující pozorností neustále recituje tuhle literaturu. At every moment of every hour. V každém okamžiku každé hodiny. As well as one who faithfully hears even one verse. Stejně jako každý, kdo věrně naslouchá jenom jednou verši. Or half a verse. Nebo polovině verši. Or a single line. Nebo jednou řádku. Or even half a line. Nebo polovině řádku. Certainly purifies his very self. Taková osoba zcela jistě očistí svoje vlastní já. Then it says the result of hearing Srimad Bhagavatam is one will get a long life and sinful reactions will be purged. Tam řečeno, že ten, kdo naslouchá Srimad Bhagavatam, získá dlouhý život a hříšné reakce budou
smazány. One who hears this Bhagavatam on the Ekadasi or Dwadasi day is assured of long life, and one who recites it with careful attention while fasting is purified of all sinful reactions. Ten, kdo naslouchá Bhagavatam na Ekadasi or Dwadasi, bude mít dlouhý život, a ten, kdo recituje and one who recites it with careful attention, ten, kdo ho recituje s velkou pozorností, tak se očistí. Yes. Fear conquered. A potom přemožení strachu. One who conquers his mind fasts. Ten, kdo přemáhá svůj mysl postí se. And the holy place is Puškara, Mathura or Dvaraka. Na svatém místě Puškara, Mathura nebo Dvaraka. And studies this scripture will be freed from all fear. A studuje tohle písmo se zbaví veškerého strachu. All desirable things bestowed. A všechny vytoužené věci budou uděleny. Upon the person who glorifies this Purana. Uděleny takové osobě, která opěvuje tuto Puránu. By chanting or hearing it. Tím, že ji zpívá nebo poslouchá. The demigods, sages, siddhas, pitas, manus, and kings of the earth. Polobozi, demigods, polobozi, sages, svědci, siddhas, pitas, manus, siddhové, manové, pitové, kings of the earth. A králové země. Bestow all desirable things. Udělují všechny vytoužené věci. By studying this Bhagavatam. Když studujeme tento Bhagavatam. A brahmana can enjoy the same rivers of honey, ghee and milk. A brahmana si může užívat těch řek mléka, ghee a medu. He enjoys by studying the hymns of the Rikyayur and Samavedas. On si to užívá, když studuje hymny Sama, Rik a Jurvedi. So like this we can see that this Bhagavatam is giving us like so many benedictions. Tímto způsobem vidíme, že tento Bhagavatam dává tolik požehnání. And finally it says here, the supreme destination is attained. A nakonec je řečeno, že dosahuje nejvyšší jeho cíl. A brahmana who diligently reads this essential compilation of all the Puranas. Brahmana, který pravidelně poctivě čte tuto kompilaci veškerých Purán, will go to the supreme destination. Dosáhne nejvyššího cíle. Which the Supreme Lord himself is herein described. Což je nejvyšší pán, jak je tady popsáno. So like this we can see so many benefits. Tímto způsobem můžeme vidět tolik prospěchů. We become sinless. Staneme se bezhříšní. We get a long life. Dostaneme dlouhý život. We become purified. Očistíme se. We also are getting many blessings from so many superior personalities. Dostaneme tolik požehnání od tolika nadřízených osobností. When these superior personalities in the universe see us reading the Bhagavatam, they immediately all their well wishes they give to us. Když ty nadřízené osobnosti ve vesmíru vidí, jak studujeme Bhagavatam, tak veškeré požehnání vlastně nám dávají. It's not that we sit there just alone with that book from Baal. How can I read this? Není to tak, že tam jenom sedíme sami s tou knížkou a říkáme si, jak to můžu číst. All these great personalities are watching. Všechny tyhle velké osobnosti se na nás dívají. Oh, reading the Bhagavatam, blessings, blessings. On tam čte Bhagavatam, požehnání, požehnání. So in this way we can appreciate. Tímto způsobem to můžeme oceňovat. It says that a brahmana who studies the Bhagavatam. Je řečeno, že brahmana, který studuje Bhagavatam. Achieves firm intelligence in devotional service. Dosahuje pevné inteligence v oddané službě. A king who studies it gains sovereignty over the earth. Král, který to studuje, získá vládu nad zemí. A vaishya acquires great treasure. Vaishya získá velké bohatství.
and a sudra is freed from sinful reactions. A šudra je osvobozen od hříšné reakce. So everyone in Varnashram is being benefited. Takže každý z Varnashramy dostává prospěch. So like this is our simple way of life. Takže tímto způsobem tohle je náš jednoduchý styl života. To simply hear about Krishna. Jednoduše naslouchat o Krishnovi. And to chant his glories. Zpívat jeho slávu. And then everything will become successful. A potom všechno bude úspěšné. Okay, any questions, any comments? Nějaké otázky nebo komentáře? Just noting down the benefits. You said 7 benefits? Yeah. So I'm just not sure which I missed. Inauspicious. Why don't you come separate? I'll give it to you upstairs. Okay, fine. I mean, the whole thing. Fine. Okay. Copy, paste, send. Sure. Easy. Prabhupada says that a person who is attached to spiritual organization has a spiritual lust and still can't make advancement. He had somebody tickling on his mind. That I don't know. Tady je řečeno ve významu, že maybe all of us, or I don't know. Yeah. Jestliže někdo má právě duchovní učitele a hlásí se k duchovní organizace, a přesto není to natolik inteligentní, aby dosáhl pokroku, tak otázka byla, koho tím Prabhupada, jestli tím měl někoho konkrétně na mysli. Odpověď je, že to já nevím. I've not heard that this was particularly inspired by one particular devotee. Já jsem neslyšel o tom, že by to bylo nějak namířeno na nějakého konkrétního oddaného. Sometimes we hear that about some of the purports. Někdy takové věci slycháme o určitých částech výkladů. When Prabhupada was writing about Gajendra. Když třeba Prabhupada psal o Gajendrovi. He was writing how at that time there was a sannyasi who had gotten some difficulties. V té době zrovna se stalo, že byl nějaký sannyasi v problémy. And Prabhupada wrote these really heartfelt purports about being properly situated according to one's nature. Prabhupada tam psal ty velmi procítěné výklady o tom, jak osoba musí být správně umístěná podle své povahy. So I don't know anything about a specific person. Já nevím nic o tom, že by to bylo o nějaké konkrétní osobě. But I think that it's very applicable to all of us. Myslím, že je to velmi jako aktuální pro na nás všechny. Because although we know we should follow, we don't. Protože ačkoliv my víme, že máme následovat, tak to neděláme. We cut corners. Děláme si zkratky. Poor quality. Špatná kvalita. What we follow, we don't follow with such good quality. To, co my děláme, tak neděláme s moc dobrou kvalitou. And then some things are just hard to follow. Některé věci je obtížné následovat. That's why this devotee was simply fearless at the end of his life. You know, it's like was outstanding actually. I said, wow, he was really advanced. Proto, jak se mluvil o toho daném, který byl beze strachu na konci života, tak proto jsem si o něm myslel, že vlastně wow, on je opravdu pokročilý. I was impressed to meet him in that state of consciousness. Udělalo to na mě dojem, když jsem se s ním potkal, že on měl takové to vědomí. So for many of us, we are not so simple. Tak pro mnoho z nás my nejsme tak jednodušší. We may struggle a little. Máme trošku problémy. But Krishna will still make arrangements for us. A Krishna pro nás stejně udělá aranžmány. He can either purify us from within,
Buď nás může očistit zevnitř. Or from without. Anebo zvenku. It's like... Yeah, some big accident, for example, can really have an effect on us. Například, když se vám stane nějaká velká nehoda, tak to opravdu vás potom ovlivní. I have some experiences. Já mám s tím zážitky. I mean, like even you had your car accident, it makes you think if you have something like that, you know. Jestli měl taky dopravní nehodu, tak to s tebou něco udělá, začneš přemýšlet. So that's a practical example of how Krishna is not only teaching us through the philosophy, but he makes arrangements also. Takže to je praktický příklad, jak Krishna nejenže nás učí skrze filozofii, ale taky dělá různé aranžmány. Další otázka. Někdy se zdá, že duchovní život je těžší než materiální život. Můžete to vysvětlit? Everyone is engaged in material life. Každý je zaměstnaný v hmotném životě. So in material life, all you have to do is to do what everybody else does. Takže materiální život znamená dělat všechno, co dělají všichni. You just switch off and go on automatic pilot. Jenom všechno vypnete, zapnete autopilota. Whereas in spiritual life, we always have to stand up and go in a different direction. Zatímco v duchovním životě vždycky musíte vstát a jít opačným směrem. And sometimes we get tired. A někdy se unavíme. That we have to fight like that. A takhle musíme pořád bojovat. Of course, you know, like when we are with devotees and we have some inspiring time with them, then we don't want anything else, only Krishna. Then we are so convinced. Samozřejmě, když jsme s oddanými a máme prostě daří se nám dobře s nima. Tak jsme velmi inspirovaní a není problém s vědomím Kršny. But especially in the everyday routine of life where there's a lot of hard work, not so much time for spiritual life, then it gets more difficult. Ale samozřejmě, když máme potom takovou tu rutinu do každodenního života, rutinní činnosti, práce, tak potom někdy to začne být trošku těžké. So what can we do when we feel like that? Tak co můžeme dělat, když se takhle cítíme? One thing we can do is we can be more tolerant than a tree. Tak jedna věc, co můžeme udělat, je, že máme být snášenější než strom. And just carry on somehow or other, tolerate and carry on. Jenom prostě pokračovat a tolerovat. Another thing we could do is change our life. Jiná věc, co můžeme udělat, je změnit náš život. Bring more Krishna in there. Dát tam víc Krishny. It's like maybe go live in a community with devotees. Možná žít v komunitě s oddanými. To make it easier. Aby to bylo jednodušší. Find a place where there's more association. Najít místo, kde je více společnosti. Better association. Lepší společnost. That can help. To může pomoct. Sometimes our struggle with spiritual life is not because of us, but because we've come into circumstances that are just not favorable. Někdy zápasíme v tom duchovním životě ne kvůli nám, ale kvůli tomu, že okolnosti jsou nepříznivé kolem nás. Was the cause, like when you spoke, when we come, we are brahmacharinis and brahmacharis, when everything is very simple and we are very strict and determined and full of life and whatever we read, we try to follow in our life. And it's simple and beautiful, but then somehow with
due course of time, it seems to me like some people, very few, they stay like this. Some people, they fall down. And many of us, we just can't maintain that kind of enthusiasm and even like purity. And it seems to me like if one is short of breath after some time. Yeah. And why is it? Why we can't maintain it? Is it due to age or is it because of like even in Varnashrama Dharma stages or why we can't be or why cannot I be like what I used to be when I was young and when I joined the temple? Yeah, v přednášce řečeno o tom, jak brahmačar je nadšený a jednoduchý a život je jednoduchý a otázka v esenci je, proč nemůžeme, nebo speciálně já nemůžu zůstat takhle jednoduchá a nadšená i v průběhu života. Zdá se, že nám jakoby dochází dech v nějaké době. I think that it is explained that there are four reasons why people take up Krishna consciousness. And one of them is because of material distress. Já myslím, je řečeno, že lidé přijímají vědomí Kršny ze čtyř důvodů a jeden z nich je hmotné utrpení. Another one is looking for wealth. Další je hledání bohatství. One is that we are actually interested in the truth. A další je, že se skutečně zajímáme o pravdu. And another one is just curiosity. A poslední je zvědavost. So the reality is nobody comes because they are just interested in the truth. Takže realita je taková, že nikdo nepřichází, protože se jenom zajímá o pravdu. We all came because we were not happy in material life also. My jsme všichni přišli, protože jsme nebyli šťastní v hmotném životě. Otherwise we would not have got involved with the Hare Krishna. Jinak bychom se nezajímali o Hare Krishna. So in the beginning there is that fresh energy, that there's a great relief. Takže na začátku je to čerstvá energie, ten pocit té úlevy. The relief of all these years in the material world. Té úlevy po těch letech v hmotném životě. And it gives us a lot of fresh energy, we can do anything. To nám dává spousta energie a dokážeme dělat cokoliv. We can be so austere. Můžeme být tak odříkaví. We can just give up anything. Můžeme se vzdát čehokoliv. And just push. A jenom to tlačit. But then over time it changes. Potom po čase se to mění. Because over time our motivation has to change. Po čase se totiž musí změnit naše motivace. Have to become actually really attracted to Krishna. Musíme se ve skutečnosti stát přitahováni Krišnou. And of course we are. Samozřejmě ano, my jsme. But how much? Ale na kolik? Is it enough? Stačí to? Also attracted to Maya. Jsme taky přitahováni Maju. And maybe we don't want to give in to that, but still we feel the pushings. Možná to nechceme přiznat, ale cítíme ten tlak. So then spiritual life, that's then it becomes a struggle for some time. Tak potom se duchovní život na čas stane zápasem. No problem. Není problém. I'm sorry, he needs to pee, so... Yeah. Okay, well, fair enough. No, do it, I mean, take care. These are things that need to be done. Sympathize. Jsem si dělal sympatizuji s vámi. It's okay. Yeah. Yeah, so we go through these phases and I guess at one stage, as the years go by, we have to actually begin to appreciate Krishna now. That's the challenge, to break through. Takže takhle to pokračuje a my
procházíme těmi stády a po letech vlastně my musíme skutečně začít oceňovat Kršnu, musíme to prostě prolomit. Even the brahmachari like strict, but how strict can one be? Ten striktní brahmachari, jak striktní může být? Strictness is not love. Striktnost není láska. Oh, we can be so strict. Můžeme být tak striktní. But where is our love? Ale kde je naše láska? At the end we have to do it on the strength of love. Nakonec my to musíme dělat silou lásky. As we get older, jak stáneme, we realize that really all we have are only shelters, Krishna. Tak si uvědomujeme, že naše jediné útočiště, všechno, co máme, je Krishna. So maybe it takes many years before we actually become Krishna conscious. Takže ono to potrvá možná mnoho let, než se skutečně staneme vědomí Krishna. And for the rest, we're just fixed in devotional service and practice. A po zbytek času je jenom jsme upevněni v oddané službě v praxi. Following the practice of bhakti. Následujeme praxi bhakti. But where's the bhakti in the heart? Ale kde je bhakti v našem srdci? What do you think? Co si myslíš? Many thoughts to think about. Well, you know, life after life, we take birth and we have to bring all these desires from all this life with us. Se tady rodíme tolik životů a máme všechny ty touhy v sobě. They're even there in our spiritual life. Oni jsou tady v našem duchovním životě. They don't just disappear like that. Nezmizí jen tak, z ničeho nic. So it all comes out in the wash. All these things come out over time. Tak při to očišťování všechny ty věci vyplavávají. You know, we read about Queen Kunti. You have to be materially exhausted. Četli jsme o královně Kunti. Ona říká, musíte být materiálně vyčerpáni. It takes time. A to zabere čas. To get there. Se tam dostat. And to actually rely for our happiness on Krishna. It takes time. Aby jsme skutečně záviseli na našem štěstí na Krishnovi, to zabere čas. Last question. Poslední otázka. So, scripture said that for us to become more and more advanced in Bhakti Yoga, we need to cut all these analogies that we have. So my question is, for example, the love to the kids and our attention for the kids, is that considered an artha also? Because that can kind of bring you up and down. And in the beginning, we oh, sorry. Je řečeno písně, že se musíme zbavit veškerých anát v srdci a to vlastně, jestli třeba láska k dětem je taky anarta, protože tam může způsobit určité nahorodu. We may think about cutting anartas. Můžeme přemýšlet o osekávání anart. But that's not so much our focus. Ale to není naše koncentrace. Our focus is to put some good habits in place. Naše koncentrace by měla být vyvinout si nějaké dobré návyky. Instead of meditating, let me cut all the anartas. Místo toho, aby jsme meditovali na tom, jak potřebujeme osekat všechny ty anarty. Let's do some service for Krishna. Tak raději udělejme nějakou službu pro Krishna. And then family attachment. That is not, one cannot just walk away from that. A připoutanost k rodině, to nemůžete jen tak zanechat. Just purify it by giving the family members Krishna. Jenom to očistete tak, že dáte rodinným členům Krishna. No need, you know, like to suddenly become cold to your son, you know.
No, I didn't mean that. No, I'm translating it into. He can unbalance me, and then I'm kind of not in the mood to chant. So this is what I meant. How can I become less affected by this kind of stuff? If there is a way. Není potřeba stát se jako chladnou k vašim dětem a tak. Let him go. He's not a kid anymore. Tak to mi se jenom už není dítě, tak ho nechyt. A little bit. Trošku. Still a little bit of a kid in him, but not so much. Ještě trošku dítě, ale ne tolik. So, Chanakya Pandit says, at this stage you must become his friend. Je řečeno, že v tomto věku se musí stát jeho přítelem. You can no longer be the controller. Už ho nemůžeš být jeho kontrolorem. The more you try to be the controller, čím víc se pokoušíš ho ovládat, the more you get distracted from your chanting. Tím víc se to bude odvádět od tvého chantování. I shouldn't bring him to the lesson today. He's gonna repeat this to me and go. Neměla jsem ho sem vodit na lekci, ale mě to bude pořád přehazovat. That's good, but then you must say to him also, said, but if you want your independence, then you also have to be intelligent and responsible. No to je v pořádku, ale taky mu musíš říct, že pokud chceš svoji nezávislost, tak musíš být inteligentní a zodpovědný. You want your freedom. But if you're going to do stupid things with your freedom, ty chceš svobodu, ale když budeš tou svobodou dělat hloupé věci, if you're going to take drugs, budeš brát drogy, or alcohol, nebo alkohol, then he's stupid. Tak jsi hloupý. Then he's misusing his freedom. On takhle zneužívá svou svobodu. So that risk is also there. Tak tenhle risk tam je taky. But what can you do? You can't lock him up in the basement. Co můžeš dělat? Nemůžeš ho zamknout do sklepa. I guess you have to let him grow up. Musíš ho nechat vyrůst. And you have to chant Hare Krishna. Musíš chantovat Hare Krishna. So a little detachment. Tak trocha odpoutanosti. Yeah. Okay, I thank you all very much. Děkuji vám moc krát. Shri Prabhupada ki jai. Prabhupada Maharaj. Jai.